Bylo to oboustranně podprůměrné utkání, žádnou kvalitu hry oba soupeři nepředvedli, byl to samý souboj. Oba týmy střelili první branky po diskutabilních penaltách a v běhu hry by odpovídala spíše remíza. Vítězili jsme šťastným gólem 3 minuty před koncem a myslím, že ani hlavnímu rozhodčímu se utkání nepovedlo. Já jsem dneska zklamaný hlavně z toho výsledku, protože jsme vlastně na tomhle zdejším stadionu už po třetí doma prohráli. Dneska to byl, dalo by se říct, z naší strany asi nejpovedenější zápas. Byl to asi remízový zápas, ale když hodnotím ty poločasy, tak první poločas soupeř opticky hráli bez středu pole hlavně prvních 25 a 20 minut, kdy jsme začali trošku se mu vyrovnávat, nakonec jsme vlastně z minima vytěžili maximum. Z jedné nebezpečné situace jsme vyprodukovali penaltu a dostali jsme se do vedení. Druhý poločas bych řekl, že jsme vlastně byli takový ospalí, nezachytili jsme to, nebyli jsme asi dostatečně soustředění a po našem špatném odkopu vlastně jsme vyrobili zase takovou problémovou situaci v našem vápně a ta vyústila v penaltu pro soupeře. Od té doby bych řekl, že se hrálo trošku také po nahoru dolů. Ta hra byla dost taková neurovnaná, my jsme se často zbytečně uchylovali k takovému nakopávání, ale myslím si, že jsme měli trošku víc ze hry a měli jsme hlavně plno standardních situací, z kterých jsme měli potvrdit dneska vítězství. Bohužel na závěr v poslední minutě jsme po faulu nezvládli standardní situaci a soupeř šťastně dneska vyhrál, takže můžeme jenom poblahopřát a nám nic jiného zbývá, než pokračovat dál v nějaké snaze a snažit se prostě ty body získat venku, když se nám vrátí domů.